No, my tady máme taky. Jej! Vypadni, vypadni, vypadni. Yes! Zabili jsme Simona! Čus, já jsem Tomáš Šimrejka, dneska tady mám další video z Minecraftu, dneska tady jsme vlastně Maki, Simon a Martin. Čus. Ahoj. Dneska si zahráme Monster Industries po strašně dlouhý době, teda jak Martin vyhledal před rokem jsem to natáčel, i když o tom vůbec nevím, že jsem to natáčel. Nicméně tuhle tu sérii jsem natáčel někdy před 3 rokama, takže je to fakt jako velká nostalgie a dost se na to těším. Tahle ta minihra je o tom, že v podstatě my se rozdělíme do 2 týmů. Tady já s Martinem jsem ve fialovém týmu. Počkej, a výherný tým je zelený? Ne. A my jsme tady v tomhletom Ender týmu, oni jsou v Creeper týmu a v podstatě naším cílem bude to, aby jsme je teda zničili, aby umřeli na naše monstra, takže jsem na to hodně zvědavý. Počkej, pozri na Martina, on to hrá úplně na 2 strany, pozri to jeho oblečeně. Cože? Žebrak na peňáze. Takže on je fialový, ale tajnostně jako, že má pod sebou zelenou, ale, takže ale, patří ale k vám. Ale tajně aj v očích je vidět ta zelená, že je tam ta krv, tak potom no. Mám pomoct. Díky. Cože, no, tak nic takovýho. Dáme tam teda normal game, standard, dáme teda, že kdo, jaký tým bude mít 1000 bodů, tak prostě vyhrál a myslím, že se o to můžeme dát, takže jdeme na to, tady to zapínáme a jdeme na to. Nejsme, pokud se bude velikou líbit, tak chcete pokračování nějaký takhle s Monster Industries po dlouhý době zase, tak bychom mohli něco takové samozřejmě dát, když tady bude třeba 800 lajků, jako vždycky bude to vážně paráda. Nicméně, já jsem na začátek dostal Martine nějaký věci, co jsi dostal? Já jsem dostal papíry. Jenom. Já? Počkej, Marky, ty jsi něco dostala? Jenom. Hej, já nic. Tak to nepekný skem. Já jsem dostal 10 těch spider eye, 10 gunpowderů a 10 koulů. Tak to všechno povyhazuj pěkně. Teď jsme jde dostali. To je divný. No. Těme 10 kostí. No ale to je všechno. Ano. No ale dostala jsi. No nic jsem nedostala. Ne, já jsem dostal 10 kostí. No tak Simon. No dobré, a ta to čo? To ti přijde vyrovnané, hej? Jo. Co? Takže počkej, pane, mám na upgrade. No, 64. Jo, dáme ty workry, to bude spíš asi nejlepší, ať tam to na začátek to jde. No, něče mi hovorí, že super taktika jim mohla dát těch workrů, víš, na začátek, aby to išlo. Ano. Jak to kopíruje, ne, hajzlat jeden hned, prostě ne. Ale, tak potichu, aby nás to náhodou neokopírovali. Hoď mi ty papíry, jdem to tam dať. Hele, dobrý, jako čím dřív to budeme mít my, tak tím... Cože, jaký pst, oni to vidějí taky ty. Tak. Ale... Aha, tak to uděláme jinak. Děláš taktiky už nehovor, lebo nás... Tak. Jo, on mi vyspr... nice, tak ten vyspr oni nevidí. Počkej, to, ber ty papíry, rychle. Já už to budem písať. Časy. Bože můj, okej, okay, počkej, já už mám stach, kolik máš teď ty? Ale teď mám 22. Ok, tak mi to hoď, že tam dodat. Já už sbírám toto, pozri. Jako nevím, čo je modré koupit, ale my to vyhráme. Ne, nesmí, prostě musíme zařídit to, aby Maki prohrála. A prostě já? Dobře, promiň, tak aby Simon prohrál. Proč no, já? Simon z Maki, aby prohráli. Proč? Ano. To je ultimátní kombo. Ne, jako ono se občas fakt jako stává, že prostě jednoduše, i když chceš, aby prostě ten druhý prohrál, tak by se najednou, tak ne. Jo, vítej, v jakomkoliv sportě vyndali. No. Boha. Hele, já jdu koupit jídlo, ať máme nějaký, protože já už teda mám ten skvěl nemůžu kolik, že to stojí? 3 za každý steak. Já jsem nabral, počkej, já ti dám. Kolik máš papíru? Tady 47. OK. Here go. Já tady mám koupit další. Dobré, počkej, máš toto? Mhm. Počkej, kamže to vlastně. Dobré, můžeš tam jen to si to hodit, kudě? Dobré. Tam to máš potom hodené. Za chvilku mám stack. Musíme tady jezdit profesionálně, tady musíme. Zatiaľ, nevím, čo je najmudrejší jako brať jako prvé, ale... A my to nějak zvládneme. Já už jdu do dalšího workera, už máme 3. Nice. Paráda. Potom pozměníme trošku taktiku, ale jakou taktiku? Dobře. Do šepotu. Simone, povídej. Šepotu. Do šepotu. Počkej, Martine, ty tam furt afkuješ. Omlouvám se, pane, já jsem si jenom dával Mountain Dew.
Jako ty chceš být teďko víc nahypený, já tě chápu, jo, ale... Tomu nepomůže. To nám právě ty papíry nepřivolá. Ale přivolá, cože? Stačí zadat magický příkaz lomeno GIF, Martin Venua 3. Ne. Minecraft 2. Paper 64. Ne, Simone, co tam upgradeuješ? Kdo vě? Kdo vě? A čtvrtý tam je. Paráda, to už máme čtyři. To teraz máš čtvrtý, iba čtvrtý. Ježiš, vy jste poznat, chlapci. Kolikátýho máte vy? 9. To mi to ani nejde. No večer, já vím, to bylo iba smetěně, super, víš? Jo, jasně. Kolik že to stojí? 80. Máme další, jo. Nice, takže máme všechny. Takže jo, ok, teď už můžeme teda vydělávat jenom na ty, na další ty cápky. Jo. Jo, já vím, co udělám. Ty vieš teraz, čo spravíš? My to vieme, odkedy sme začali. Tak takhle budeš tej rozjíždět válku, jo? Ja som sa zobudil, už som vedel, aká bude taktika. Jo, takhle. Dobře, no. Tak, ja, no, prostě tak si, ja... No? Prostě si šel pro tu snídaní a už přemýšlel na tu taktikou. Ty cereálie mi dávají nějaký nápad. Ale cereália. Nestle. Jakože jinak, popravdě, moje raňajky dneska byly velmi zajímavé, nevím, jak jsem přišel na tu kombináciu, bylo to prvínaček s banánom, alebo nič jiné jsem tu nemal. Okej. Okay. Tak to bylo, dobré, nič. Jo, takže tvoje taktika bude totální hnus. Jo, klasika. Ale já jsem roztvoril oči, chápeš? To normálně roztvoríš oči, to neotvoríš, to takto musíš týchto dňoch roztvoriť oči. Roztvoriť? Jak to vypadá, prosím, roztvoriť? Rozevřeť. Rozevřeť! Bože můj. Hele, tak... já jdu brát bounu, jo? Jo. Nice. Nevím, čemu nám je toto, ale berem to. Ber furt papír, jo, prosím tě. Ber furt papír, Mike. Co mám upgrade? Ano, ber, neboj. Jak to furt takhle kopčí, ne? Pane, co mám kopírovat, co, ten, teda co? Co mám okay. Kopit dalšího? Nejlepší videa, to u nás funguje. Ne? Hele, zatím jestli chceš nakup meče, protože bylo potřeba potom, až to tady Simon zase hodí. Já už to úplně totálně vidím, že Simon za chvilku sem tady hodí nějakou... Jakou kamaráda. Věc. No, kamaráda. Neznižil bych se na takovou úroveň. Ne? Ne, to by hodil něco lepšího. Já nevím, pojďme si pomáhat, já ti hodím papír. Hodíš mi ho? No jasno. A jenom ho přejmenuji, aby nešel použít. No, už to jaký, vidím. To tam jediné napadlo, ty jsi šéf strašný. No, co? Je. Co mu to radíš? Tady máš aspoň to. To ne, aby se spravili. Já hovorím, že on má tu zelenou krvu v sebe. No, jasně no. No, no, víš, jsem se tady ještě nalil Mountain Dew. No. Hej, ty mě fakt chceš zradit, to je hrozný tohleto. Je to jasné. To je špatný tohleto. Tak Maki, na tajňačku, jo? Budeš se... To je cross-teaming úplně. Ten mega korporát v tom cross-teamingu. Asi. Maki, kolko máš těch papírov? Nice. Kolik, řekni to? Na, 3. Jo, jasně. 3x64. 3 papíre. Dobrý. Hoď mi je, prosím tě. Co tady to nice. Ještě z počkej, já to ještě vezmu z čestě. Jo, bere. Já si tady připadám jak křeček v kolečku. Křeček? Jo, křeček v kolečku. A co tam děláš? Prosím tě, popiš to. Já jsem zvědavý, jak se teraz budu cítit oni. No. Co tam máme? Slyším pavouky. Guardiany. A creepery. No dobře no. To je taky na úvod, taky milé, víš? Jo, milé, přivítání, počkej, chápu. Počkej, zkusím je nějak odpálit, aby to, yes, dali si damage navzájem. Jo, nice. Ale ty creeperové málo, to je pohodě. Ale já jsem vaj. Haha, stovečka vodíku, pojďte sem. Simone, tak musíš i z té druhé strany. Není nic takovýho. Já? Tak, dobré. Máme tady lučišníky. Tak jich zabijeme. Ale nic tam nemáte. No a čím? Tak nic. Ne. Martine. Já jsem měl půl hápka, nejenu kemíně doleze z to Guardian. Sakra.
Máš tak nevadí, ale... Hele, Guardiani jsou moc OP. Pomstíme tě. Ale... Ojajaja. Polekyš tam ještě je, další Guardian. Máš ještě stejky? Dobré. Hej, já jdu na ty Guardiany, jo? Jo, běž na ně. Já mezi tím... Yes! Maki byla zabita, jo. Yes, děkuju. No tak to nesmíš. Dobrý, to... Ne... Oh shit, musím si jít pro nějaké... Já jdu brátočka. Já si musím rychle vyhealovat, dobrý. Máme problém, Maki. Jo? Tady jsou i neviditelní, nebo co? Dobré, tu se navzám hituju. Ne. Super. Kdo to... Cože, Maki? Simon, ty jsi mi taky dal tady vodu, jo? Ano, Simon. Ty prečo? Prečo? Protože tady jsou nějaký neviditelný. No, ještě tady těm Guardianům udělají příjemný prostředí. No, právě no. Taky mi teďko celkem jako docela dost triggeruje, jak tady ta voda. Počkej, no. Jaká voda? Žádná, to... Ne, počkej, já myslím reálně, jaká voda, lebo já jsem tam nic nedával. No, my tady máme právě vodu od vás. No, tak možno, že Guardiani si spavnili. Dobre, Maki, už... Jo, jasně, Guardian. Guardiani se spavnili. Ale počkej, já jsem reálně ani nebyl na blízku. No, museli jste to koupit. Maki? Ano. Ne, já ne. Ne, fakt ne. Martine, máš helmu? Nemám. No tak já ti daruju, já jsem koupil 4. Proč? Já nevím, tady máš helmu, prosím tě, jdem na ně. No, já jsem asi o kulku mrtvej, no. Jeden mrtvý snad. Máš helmu, koupil jsem jich 5. Vy proč se opičíte, to je hrozný tohleto. Já jsem jich reálně koupil, nebo já jsem koupil potom armore, a když si podal 4, tak mi napadlo, že já vlastně můžem použít shift. A já jsem ho používat nemal. Můžeš, Simonko, jsem za tebou. Dobrý, hele, Guardiani jsou down. Paráda. Bam. A pojistky budou taky down za chvilku, už to vidím. Wow, to bylo tak zlý joke, až to bylo dobré. Bože. Děkuji. Stejky máš? Ano. Výborně, toto je tým. Oni už ti skeletony tam nemají co, to je špatný. Dávno nie. Jak dávno? Já nevím, tak 20 minut. Ty hajzat. Dobře, tak hej, počkej, jen uvidíš za chviličku. Jen dočkej, zajíci. Toto, čo robí ten skeleton? Martin je tam nějaký moc v kludě? Moc v kludě. Aha, oni jdu po mně. Paráda, že by Simon umřel? Ne, ale já jsem vás spawnoval něco a ono teď je po mně. Jo. Ne, cože? Endermighty se nám tady házel, cože? No, už jsou mrtví, dobrý. No však mám 3 šurky, išla na mě. To je dobře. Tak, tuto. A ještě třeba z druhé strany by to chtělo. Co vy na to? Chcete tam kamarády? Maki? Bože, kamarádi! Ano, kamarádi. Dobře, počkej, když máme full set, tak to je celkom pohodě, oni se zabijou dost jednoduché. Oni se zabijou na zem, nehej tam. Ne! Tak. Pozri, oni se zabijou, tak super. Viděla jsem. Tak jestli, že jim pojďme pomoct trošku. To je špatný tohleto. Ty Endermighty padají hned, to je. Martine, musíme vymyslet něco jiného, už na to přišli, jo? Na naší taktiku. To je taktika, hej? To je dát jich tam co nejvíc. Mě nechají se vysmět. Ty, jak to udělat, ty jo? OK, jakože jinak jsem tady opíchaný, ty honí. Jo? Tak to jsem rád jako, že aspoň něco. To jsem moc rád. Jako účinnost taká, že nula, ale jinak jako fajn pokus. Sakra. Tak, víš co, snaha byla. Tak jakože takto, zabili jste Maki, hej, body tam jsou, ale jako... Aspoň něco. Keď hovorím sám za jednotlivca, tak nič moc. Aspoň nějaký postup, ale nejlepší postup bude, až zabijeme i tebe. O, počkej. Ale, Simone. Co jsi našel? Tady. Kde? Jo, to vím, ale to ne, to je na... Myslíš, že tam na lavu. To je v podstatě to, co udělal Simon, že nám sem tady hodil tu vodu. Počkej, já jsem...
Tak počúvaj, ono je to ale na tlačítka, že? No. No tak vám sa tam museli zabíjať tie vaši skeletóny. Ne, ale to by bylo u vás. Pretože to je v podstate z vašich peniaz. Tak sa možno u vás. Ja neviem, fakt akože ja som vážne nič nedával, lebo ja som sa schovával. To je divný. Ne, ja to je, je to zvláštní, pretože možno sa to odečetlo práve z vašich peniaz. Či už na to, vy máte 25 tečko jenom. Takže niekto to musel u vás kúpiť. Mali 25? Stovku ste mieli. Čo? Stovku a padlo sme vám mieli. To... No, padlo ale vám to. Ale tú vodu tam nikto nedal od nás. No veď. Což je proste divný. Ja neviem, ja som pak najednou videl, že ste nám to tady dali. To je taký skem. Co to bolo, chlop? Nič. To znelo tak isto... Kamavádi! Á. Inak... Kamarádi, taky rádi. Na... jednu takovou dobrou taktku. Ja asi viem, co myslíš. Tej na tomhle tom. My máme ako taktiku, Maki, ja už som nejak zabudol. Vôbec neviem. To je dobrá taktika. Prostě nakupuj a... A zabíjej, easy. Ano, taká typická ženská taktika, prostě nakupuj. Ano. Prostě do útoku rovnou. Prostě nakupuj. Bože. Ok. Tak, okay, že máte teda nakupovací taktiku, tak to je fajn. Já se přidám. Čo? No? Kam se chceš přidávat? K vám. Nie. Proč nemůžu? Jedině koho zobereme je Martin. Cože? Čak on má trošku zelené koreně, vieš. Zelený, to zní jako zelené koreně. No právě. I když aspoň koření, aspoň zadara. Aspoň zadara. Ah, bože můj, hele tak jo. Tak jo. Martine? No. Pojď sem. Máš v bedně Simone věci. Ale! Dávaj se na to pozor. A ještě jednoho ne, dali. Oh, kolik jste toho tady dali? Ojojoj, ojojoj! Martine, nemáš náhodou nějaký to jídlo? A Vendali nám zomírá. Bohužel. A nezomírám, já nemám hunger. No já asi umřu. A někdo nám zomírá. No já jsem v háji. Ajajaj. Ajajaj. Easy. Ale máte to jenom na 125, takže jsem šťastný. Easy. Ale já nechápu prečo hlavně. Protože, proč ne? Nejhorší na tom to, že v podstatě to se dá hrát skoro do nekonečna, jo? Že dokud prostě nikdo to nedá, tak... Tady můžem klidně být ještě jako až do rána, jo? Maky? Počkej, takže jo, dobrý, odpálil se navzájem. Nice. Dobrý. Tohle vám nějak nevyšlo. No, ale ty si nevíš, jsem, jsem a musím já... vrátit. Pozor, creepři. Čus, bokni, bokni. Nevím, co to bylo za útok, o čo jste se tu pokušali, ale... No nič, to bylo jen taková... Vlastná věc. No. Taková srandička to byla, víš? Taky, jdeme, dobré na to. Oh, Benda umřel, jo. Creeper, no. Kolik jste jich tady naspawnovali? Trošičku. Já to tak trošku jako taktizujem, víš, řeknu. Bacha, nech je bouchnout sebe. Dobrá. Good. Mě jako fakt triggeruje tady ta voda, jako to je... Hrozný. Jak to názvej do těch našich děr? No fakt? Ne, já mám takový den, že oni tam šli sami. Ne, oni tam rušili, šli sami. Jak to tam házej? Ne, tam se to nedá hodit. Já jsem zkusil Endermite to tam hodit, jak jsi to povedal. Jo? Ej, nejde to. A pak? Dobrý nápad. Dobrý nápad to bol. No je Endermighty, je. S nima je sranda, no. No, s nima je sranda. Vlastně jdu po tebe. V pohodě celkem. Takže to je fajn. Úplně to tam v pohodě. Dobre, to tak fungovalo na Vendaliho. To se to trošku rozúrilo. Trošku? Maky? Pojď, utíkám.
Pohode? OK. Ústrnička. Okay, okay. Okay, škoda, škoda. Taktika. Škoda. Skoro. Už to skoro bylo. Tak. A to keby si videl, koľko mám ja ešte. Jo. Čím som tu poprežíval. Ja som mal dvakrát asi pol HPčka. Ježiši. Ešte by bolo dobrý, kdyby třeba, neviem, sme třeba jak byli rozdelení práve na ty týmy, takže by sme třeba jakoby... Potom by se to mohlo udělat prostě v tom stylu, že jeden tým točí jeden svůj pohled a jsou jenom na Discordu, že jo? A druhý tým je na jiném Discordu, že jo? To no, by v místnosti tady na to máme. To je pravda, ale tak někdy příště, když tak, když by se to povedlo, že jo? Za rok. Za rok. To ne, rovnou za dva. A tak jako za ten rok to mohlo být fajn takový... Víš co, výročí hezký. Tak je sympatické, no, je také milé. Ano, přesně tak. Dobre, koľko máme tohto, tejto strany? Koukej. Ooo, počkej, pohoda, máme to zase. Jakže koukej, prej. Mu to tam ukazuje úplně pod rukávem. Ano, tak, ano. Musím mu něco ukazovat. Spíš pod cukní. Jakýže musíš, nemusíš, nesmíš, zákaz. To je tak nějak součas našeho týmu, vieš? Ano. Ano. Zákaz, jinak vypojí pojistky. Ano. Tak vypojí aj sám sebe, do it. Nevíš co zpomalení internetu, na určitou IP, no. Je super, pojď, jak mi to vypadne náhodou elektrik, jak nám tu, jak je tu ta burka. No jako tady to byla bouřka, my jsme se celkem báli, aby jsme vůbec mohli dneska točit. Ale, no, tak uvidíme, či dotočím. Bude sranda. Aspoň potom vyhrajem, jej! Jaj, kamarádi přišli. Kamarádi jsou tady. Yeah. Simon? Ano? Jsem se opustil, no. Jiné přeskočení hlasu? Přesně tak. Já bych nerozuměl tě týmto zpěváckým. Jasně. Jo, já si myslím, že jsem spokojený. Já jsem tady spokojený. Tady s tím, co jsem tady udělal za nákup. No, dostat se tam třeba, víš? No, to bude trošku oříšek. Takže, tohle šťastě mám právě. Dobré, já jsem připraven, jdem na to. Jo. Ty, kokos. Hele, ono nám to dává ty papíry, takže super, aspoň něco. Což je jako fakt dost vtipný, jakože nám to dává ty papíry. Oni na to nemůžou stoupat, ne? Můžou. Víš co, jako takto, já si nemyslím, že jim to dává, lebo my jsme vás stoupali, když jsme... Ale jasně, dělám se radu. Dává? My jsme vyšli a já jsem má viděl, jak mi to hodil papír. Aha, tak to je fajn. Tak aj nám to dávalo asi tím pádem. Tak, jdem na to. Nevím, jdem si trošku pohrát tady, jo? Jo, já Martine, jenom můžeš to, taky si pohrát. To je přesto. Pohraj si taky. Oj. Ok, Maki, toto je fajn, iba z jedného důvodu uvidíš. Ježišmarja, ne. Jdu tam. Ne, pane, prosím, ne, pane. Tak. Jdu ti pomoc, prosím, dej to tam, prosím tě, díky. Dobra, Maki, jim to trošku nedošlo. Co pak? Uvidíš. Dobře. Já jsem zvědavý, co tam teďko máš. Ja! Ne, Martine! Do háje. Ok, já jim to tam jdu hodit. Zbytek. Hoď to tam. Ale jo, papír to dávám, měli jste pravdu. Že jo? Jo. Hoď to tam, Martine. Teď počkej, mám to tady bude chtít nalézt ke mně. To si děláš ze mě legraci, ne hej? Já myslím, že toto bude nejrozumější se takto zbavit. Jsem zhrvý, jak se to tam chcete teda zbavit. Úplně v klidu. Tak jak? Zatím volá... Pomalu, ale jistě. Zatím fakt bez problémů. Musíme to nějak pořešit tohleto, Martine, musíme to nějak pořešit. Ok, toto je trošku nepříjemnější. To se mi líbí. Maki, pojď do epicentra. Kde pak seš? V epicentre všetkého, aha. Oh, nice! Je tam. Danke. Super.
Ne, zastavím to. Ještě, ještě toho Simona. Toho musíme dostat, já ti říkám, že to by byla pecička nakonec, kdyby Simon umřel taky. Nebo no, já už by teď střípnout neměl. Tak to jako zase taky Schwarzenegger tu nejsem, hej? Jdeme něče zkusit. Dobře. Co jdeš zkusit? Nevím, jak se mi toto podarí. Se bojím, co tam sakra teďko bude dělat. Počkej. Yes! Simona to tady dalo trošku. Oh shit. Ah, boha. Já si počkám. Co? Možná si střílej po sebe, nice. No. Promiň, Simona. Yes! Yeah. Ty vole, tady chyjek nasráno. Klidu, oni zase umřou naraz, tři. Martine, pojď po dozadu. Jo, dobře, dobře, jdu tam. Oni mě ještě vyboostí, nice. Jako takto, táto čas už je celá vyčistěna pomalu. Hele, jednoduše, zase úplně to samý, jo? Já doufám, že nechci. Martine, pojď sem, pojď ke mně, pojď dozadu, dozadu. Tam jsem nemyslel přesně, ale nevadí. Okej. Dobra, zatím mám dost problémy. Normálně tu se tak blízko, jak kdyby mě někdo zažal. Pojď, snažím se. Dobré. Pojď zpátky, Bishrmi, pojď sem, pojď za mnou. Maki, jak jsi na tom, kolik máš toho? Dva staky. Sem. Mi to, kde seš? A dávej to tam. Jo. To půjde. Máme tady dva. Mlem. Ok, v cajku. Pohodě to je. Hele! Čím víc, tím líp. To půjde. Nice. Máš ještě nice. Nějaký nebo ne? Už ne, ale máme tady další kamarády. Ok, když je postarej se o to, já jdu tady pro něco jo, ještě. Jo, snažím, nice. Tohle mám taky. Fú, mám takový blbej dojem, že už asi tohoto videjko je docela dost dlouhý. Myslím si, že takových dobrých 40 minut asi to budem natáčet. A je dlouho. Jako, mám takový fakt blbej dojem a ještě jsem se ale jako nepodíval, protože tady mu na tom nemám. Hodinový speciál. No. Já se za to bojím, jako je to trošičku. Reklama má každý 2 minuty. Jožiš. No, to je jaký nápad. To by bylo dobré. Stonks. Vidíte, mám se marketingovou mysl než všichni tady v té místnosti. To je pravda. Kolko vás tam je? Já nevím, že si vás svojí izbe, tak asi jsi tam sám, víš. No, jsem tady forever alone. Chtěl přijít bracha, ale toho jsem zamkl. Chudinka. Ale iba kvůli tomu, aby si byl nejinteligentnější místnosti, wow. Ne, spíš aby mě to neotravovalo s tím, abych mu šel pustit šmouly dva. Já jednotku už viděl, nebo jako? Abo že se mu nepáčí, no, proti jednotky. Já už mu toto pouštím tak po pátý. No a čo? Kolikrát jsi viděl kameňáka, povedz. Kameňák byl divné. Podle mě po večer pozdraváš každý den děl. Ano. Boha. Prostě Zdeněk. Ne, jedno, Petr Zdeněk. Dokoliv. Zdeněk, můj nejoblíbenější režisér. Simon, kde seš? Ještě nevím. Ale... A, ještě ne, co? Potom. Ak zomrem, tak je to teraz pro dobro týmu, hej? Dobře. Pro dobro týmu. Pro dobro našeho skóre. Já tam taky teda dávám nějaký kamarády. Jo, to bych tam mohl jít dát kamarády. Okej, okay, toto nezomrem, toto je slabé. Slabé? Ej, počkejte, tak já tam hodím ještě další. Hajzlu. No, okej, okay, to s tímto si bychom mohli chvíločku.
Yeah! To ten chvíľu bude robiť problém. Idem späť. Ajaj. Svítící. Tak počkej, tak zkusíme, jestli toka... Ale to vlastně jde svým způsobem odpalovat, ne? Hlavně víš co, my tady máme vodu, takže paráda, myslím. Jo! Jo, oni nám tady, vy jste nám tady dali vodu vlastně. Cože? Skeleton podělanej. My tady dokonce máme i surrender, to si děláš legraci, ne hej? Jo, můžeme dát surrender. Já to klikni. Ne. Jo. Už hra vás nabádá k tomu, co třeba. No, vás taky. Vás ne. Vy to tam máte taky. Ale my to, já jsem ještě nic taky neviděl. Jo, tak já, jo, nic takového neviděl. A to může kaust. Bluhár. Dad. Se dívám, že ty guardiani vám tam nedělají jako ten humbug, to je docela zajímavý. Ty popravdě, a chceš radu, ty guardiani jsou k ničomu. Ale tak já si pamatuju, že oni občas jako sem tam dělávají docela humbug. Nejdu jich, Maki, vůbec jich nejdu. No tak tohle tu jenom. Lebo ty kým ich nehitneš, alebo čokoľvek, oni ti nič neuberajú. Tie guardiáni, nech si tu kľudne pobehujú, oni nerobia nič. Čisto iba po skeletono choď. Dobre. Dobre teda, dobre. Počkej, co ono to je tam? A další, takhle! Co tam je zase dalšího? O, jenom kamarádi lítající. Ohnivý. Tak to... ohnivý. To je v pohodě. To bude. Pojďme na to. Maki. Aha. Oh, yes! Ups! Upsi pupsi! Já se mezi tím postarám o tamty. Ok, pojď sbírat toto tu vedle mě. Jojo. Čekaj, kde seš? Dobrý. Dobrý, jde v cajku. Já že čo zamírat tak dlouho a to já kostě ho zabijám. Počkej, máš nějaký, hoď mi stack, prosím tě. Jo, tady. Díky. Jestli chceš, tady máš další. Ok. Bude se hodit. Pojď sem ty skeletone, nice. Co se mi nepáčí? Co se ti nepáčí? No, nevím. Vlastně, svět a tak, víš. Jo, tak to... Ľudia jsou zlý. Tak, hele, zkusíme to ještě takhle. Javíčko. Zkusíme třeba ještě tohleto, třeba to nějak zafunguje. Wait, co pa to je? Wait, jsi se lidu. No, já jsem chtěl říct úplně to samý, hej. hoď mi prosím tě ještě pár těch, pojď za mnou. No. Takže, jo, tohleto nám tady na nás házejí. Volo, tady jde na mě bambilion! Tak holko, ty bambilion. A teď mi došel meč, aha. Jo, jim ještě hodím boty! Ještě hodím boty. Hele, je to dobrý, voj se teď zabije navzájem, takže cajk. Já jsem dobrý. Spokojen. Já se sejvnu, Počkej, tak já se vrátím tady. Tak. Easy. Jinak ty guardiani nám strašně veľa zarábajú, jak ich tu necháváme. Tak to jsem rád. Hej, my jsme radí. Jo, dar slovenskému státu. Potrebujeme. Od České republiky. To nevím, či je moc to darovat, ale děkujeme. No, darovali jsme vám kopii Zemana. Oh, yes. A já mám taky tady jako... Ne, vypadni. Sejt? Tak to, no. Jede na půl hlapka, ty kráso. Dobrý, jdu za tebou. Bude se hodit. Už plavu. Stále plávec. Je, yeah, vodka! A mě došel meč taky, ty duha, je. Yeah. Kde seš? Dobrý, já se jdu koupit novej. To je jako vážně, tady fakt to, natáčíme takovou dobu. No, že nám dokonce se zničí meč, jo. Ale tady jsou kamarádi. Shit. Maki? Ano. Ono treba povedať, že to po tebe ide. Ty vole blbá bička! Ja som tak strašný mal, že vôbec idú. Ja som si myslel, že to bude dobrý nápad jí tam hodit. Vole, Kundalinda furt chodí za mnou. Neboj, u nás taky. No, my tady máme taky... Jej! Vypadni.
Yes! Zabili jsme Simona! Ale my jsme zabili tmě, no. Ale bylo to worth it! No, asi. Ale dá se říct, že kdybych tady nebyla u Simona, tak Simon vyhraje oproti vám. Já jsem z Takže já mu to jenom kazím. Takže kluci, já bych se moc neradovala. My jsme rádi, že jsme No zabili. My se radujeme, že ty jsi u nich. Ne, já jsem rád, že jsem zabil Simona, nebo zabili. We did it. Ano, we přesně tak. Zul. Co ty si k tomu spravil? Sakra. Dobrý. To je účelka. Počkej, já jdu za nima, kamarádama. Za demonstrantama. Okay. Se s nima jdu domluvit. Počkej, co je sakra tohleto. Tím stačí poslat na smrt, že? Jo. Wait a minute. Poslední smrt. Hele, našel jsem tady něco. Co máš? Kde seš? Tady. Co tam máš? Záchod? Já o tom záchodě vím. Tam jsou ty... Jo! Ako? Ano! A fakt, že ty gardieni jsou k ničemu. Oni boli jo! K ničemu. Jo! No jakože, já nevím, že mi jasně páčila takýto domček jako na okraji, jako hento. Náhodou vypadá velice nice. Oh, ty krásno, tak hele, jak jsem říkal, nejlepší by bylo, kdyby jsme na konci zabili Simona. A ono se to náramně podařilo. Aha, Simon to radši lefnul. Ola to nuda. Co? No dobré, he, spíš teda nuda bude pro mě, až to budu já stříhat, protože nechci, aby to bylo takhle jako dlouhý, jo, takže doufám, že to není takhle extra dlouhý. Rozhodně si myslím, že to bude třeba hodinový, na 100%. Nicméně, doufám, že vám video líbilo, pohledajte like, pokud chcete další Monster Industries, je to evidentně tak to asi teda přehodíme, teda jakože, že asi teda, že třeba Maki bude se mnou, já jí to krásně naučím, že jo. My jsme mali taktiku, Maki ale... Maki teďko na mě kouká, že jí to nenaučím, protože já jsem lama. My jsme bojovali srdcem. Dobře. Vlastně, my keby vyhráme, tak věnujeme tu výhru aspoň divákom. Ty komu si ji věnoval, ha? Maki. Já ji nechci. Ha, proč ne? Bře od tebe. Mám dost. My jsme lidi, to bude všechno měsíce a zatím někdy příště. Zatím, čus. Tým zelených. Ahoj. Čus.